Klikači, už zase neboli zaplacené obědy. Zapni mi to inkaso, jinak budu ve škole ohladu. Souhlas s inkasem si nastavíte jednoduše pod záložkou poslat peníze. Nejprve vyberte váš účet, ze kterého se budou peníze strhávat. Pak číslo účtu inkasujícího, včetně kódu banky. A hlavně je to nejdůležitější. Limit, tedy nejvyšší možnou částku, kterou si inkasující může z vašeho účtu stáhnout. Například pro inkasa u mobilních operátorů se hodí nechat ještě nějakou rezervu pro neočekávané zvýšení výdajů. Také nezapomeňte určit, jak často je možné peníze inkasovat. Celý příkaz autorizujte. Pokud chcete inkaso změnit, třeba navýšit limit, jděte na přehled inkas a u daného příkazu klikněte na symbol tužky. Provedené změny je potřeba autorizovat.